kilometrů od domu a cestu si rozdělím na několik úseků a pojedu po pobřeží Jadranu. Tak jsem se tady zastavil v nějaké vesničce v garáži, kde borec opravuje motorky. Má tady samý starý Piaggio a mopedy a spoustu náhradních dílů, tak snad mi opraví po mojem pádu tu krytku řidítek, která mi praskla. Tady ta, celý to mám uvolněný. Super. Tak tady je ta řeka, takže evidentně trošku mají nějaký odpadky, který valí. Perfekt. Dědeč je to. Super, always like new. Bye and thank you. Tak jsem si tady u benzínky natankoval. A 10 litrů, bylo to 1900 jejich peněz, teď ani nevím jak.
Takže restaurace Svatý Ivan. A tady Svatý Ivan městečko. A takhle je to tady pěkně. Krásná vyhlídka. Tam jsou další městečka, které pomalu budu projíždět. Tak jsem si dal jedno světlo, nealkoholičné pivo. Kotorský záliv, zatím jsem nezjistil, jestli se to dá obědat nebo ne. Tady za rohem budu mít výhled. Hello. How can I go to the ferry? Yes. Buy ticket and come back. How much ticket? Tak jsem na trajektu a přejíždím přes ten kanál. Teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, ale... Tak je 4:45, auta už jezdí, já se chystám a za chvilku bych měl vyrážet. Už svítá, už to bude dobrý, když vyjedu, tak už bude světlo.
Tady je to moc hezké. Okay. Super. Takže toto ne. Takže jdu se podívat tady někam na nábřeží, jestli tady něco uvidím. Tady hrad, všechny hospody otvírají za půl hodiny, což se mi teda vůbec nehodí. Na půl hodiny jedu ranec kilometrů. Tak vypašíme tady holuby. Krásný. Hotel Imperial. Tam mám motorku někde schovanou mezi těma ostatními. Tak jsem si dal jenom dva krosánky.
Honím. Coffee. Coffee. Tu. Moment. Tam dolů. Down. And then left. Left. Yes. Go along the beach. Ah, there is coffee. Yes. Thank you. You're welcome. Tu je kafe? Kafe? Nemá? Beautiful place a no coffee. Dobře, dobře.
Yeah. Tak starý známý Pakoštané a Vila Marín a Oliveri.
a naše cestička pod olivami k moři. Tak jsem v přístavišti v Pakoštane. Mají tady svý lodičky a naše Polaris, kterou jezdíme potápět, je tam vzadu. Rybáři plno sítí, ale říkají, že je málo ryb, že moc toho nechytli. Tady místňácká hospoda, kde chodí hlavně staří borci, rybáři. Ale i hodně turistů si to oblíbilo, že to je parádní hospůdka a pivko. No já si jdu dát do Piaci pizzu, je to naše vyzkoušená restaurace a evidentně tam moc hostů zatím není. Tak uvidíme, kolik to bude stát a jestli bude tak dobré jak minulý rok.